Global Interface. Global Interface. Tak. Nechám tam vše, ať tady zobrazím ty brýle. Když kliknu na ty brýle, tak červeně vysvícené jsou vlastně plochy, které mají průnik ze sebou. Tady vidíte třeba přímo ten šroub, kde vidíte, že ta třetí díra byla menší na ten šroub, tady vidíte průnik. Jo? Takže bych tu díru musel modifikovat tak, aby ten průnik tam neměl. Jo? Tohle je jako ten průnik. Napíše vám to asi hodnotu toho průniku, nebo jaký objem materiálu máte v průniku, jo? Takže ještě jednou analysis, model, global interface.